Omega dlouhý době, tady máme i Johru a už vás musím předem upozornit, je fakt šíleně navěková, tak se jděte bacha, ať nejste závislí, jo? To vám říkám úplně upřímně. Zdravím všichni hráči a hráčky, vás vítám u EvoWars.io, což je IO hra, kterou mi nedávno ukázal Bugs, od té doby hraju a jsem na ní skoro závislý a teď jsem umřel, dobře. Nicméně, snad se do toho konečně dostaneme a tohle je hra, která je naprosto úžasná v tom, že všichni jsou si tady rovni v tom, že jak jste právě viděli, všichni tady umřou na jednu jedinou ránu. To znamená, že samozřejmě já jsem teď malinký, jsem takový pračlovíček s palicí, ale teď už koukejte, mám druhý level, mám sekeru a jsem nějaký rytíř a jedna jediná důležitá informace je, že v téhle hře, ať už jste jakýkoliv level, vždycky umřete na jednu jedinou ránu. Výhoda je, že čím vyšší level jste, tím větší máte meč, tím delší nebo větší zbraň máte a tím dál dosáhnete, to znamená, že to máte trošku snažší. Nicméně o to jste pomalejší. Samozřejmě, čím větší jste, tím prostě větší váhu musíte tahat a tím pomalejší jste, ale jak jsem říkal, jedno jestli jste malinký pračlovíček nebo tady rytíř v super zářivý zbroji, vždycky umřete na jednu ránu a teď jsem zemřel, takže není to vůbec snadný a abyste se dostali na vysoký level, potřebujete fakt hodně, nebudu vám kecat. Samozřejmě další, co v této hře můžete dělat, je sbírat tady ty puntíky, což jsou vaše body. Dole vidíte, že se mi zvyšuje vždycky level a samozřejmě za každý kill se mi. Oh, teď jsem zabil někoho velkého, krása. A samozřejmě za každý kill taky dostanete XP, takže v podstatě sbíráte a samozřejmě hergot, tyve, já dneska to bude fakt divoký. A ještě co jsem chtěl říct, že pravým tlačítkem na myši můžu takhle rychle zdrhat, ale samozřejmě žere mi to XP, to znamená, že nemůžu běhat rychle do nekonečna a teď už konečně bychom se měli začít soustředit a měli bychom začít hrát, protože, jak říkám, tahle ta hra není vůbec, ale vůbec snadná, protože, jak říkám, každý vás tady může zabít na jednu ránu a samozřejmě, když potkáte prostě většího hráče, tak on má větší dosah, on má lepší podmínky k tomu, aby vás zabil, sice, vidíte, sice je pomalejší, ale toho vy můžete využít, ale jinak to není vůbec snadný a počkejte, jo, musíte využívat prostě movementu, jo, musíte se prostě takhle otáčet, musíte je prostě a vidíte, tady už jsou fakt velký a na ty asi netroufnu. Samozřejmě není v téhle hře nic uspokojivějšího, než zabít někoho velkého. Či víte, že on už prostě do toho dal hodně. On už to hraje několik minut, on už prostě doufá, že budete největší level a ovládne tenhle ten server a vy ho zabijete. Jenže to samý on chce po vás, že on z vás má ty levy. On z vás má ty XP, který prostě ho pošoupnou dál. To znamená, že všichni chtějí zabít všechny. Nefunguje tady vůbec nic jako v Brawl Stars, že byste se točili a oni se s váma týmovali. Ne. Tady vás každý chce brutálně zabít a rozsekat a vy samozřejmě musíte přežít a dostat se to nejdál, ale to nejděsivější na tom je, že opravdu všichni vás zabijou na jednu ránu, což je prostě, já to nedávám psychicky, já tuhle hru nedávám psychicky, když mě to fakt baví a teď jsem jí tady hrál docela dost dlouho před natáčením, tak jako není to snadný, já nejradši bych tady se vyhýbal všem a prostě sbíral tady jenom ty budíky, ale vidíte, že prostě tomu souboji se nevyhnete a teď jste viděli kladivo, který tady se mihlo dole v nohu a to je prostě někdo, kdo je tady úplně obří na tom sedu, vidíte to kladivo tam dole. To prostě ježišmarja, ne, nezabíjej mě, nezabíjej mě, on nepo mně. Ježiš, tady další, pane bože, ježiš, tady, co to je? O, on někdo zabil a teď jsem ho zabil já, ježišmarja, chudák. Ale, jak říkám, ježišmarja, tady jich je. Tady je úplně skvělý, že samozřejmě nikdo by mohl říct, že to je nefér, že oni mají větší meč, že oni prostě jsou větší, že prostě mají větší šanci vás zabít, ale prostě každý začíná stejně, každý začíná jako pračlověk a to, že oni teď jsou velký a ovládají server, je prostě tím, že se vymakali prostě z ničeho a prostě jsou teď jakoby dobrý, že jsou velký, jsou úspěšný, to je jak v životě, ježišmarja, hergot. Prostě říkám, funguje tak v reálném životě, když prostě přijdete na první trénink boxu a vysvětáhnete nejslavnějšího boxera na světě, tak vás taky pěkně sundá, ale stejně tak to funguje, že hod, možná můžete mít štěstí a můžete mu tam poslat jednu ránu, která ho skolí, takže prostě je to o náhodě, ale velký faktor tam hraje to, že se prostě vymakáte. Takže my teď budeme tryhardit a já jsem se dostal nejvíc, myslím, nějaký 12. level, myslím si, což už je slušný, ale samozřejmě nejvíc tady kot! Asi 20. 23 levelu je tady. Tak jdem na to. Tak jeden mrtvej, tak ty mě chceš zabít, jo, chlapečku, ty mě chceš zabít. Počkej, tak. O! Tak to bylo krásný. To bylo krásný. Tady jediný, co tady rozhoduje, je vlastně opravdu rychlost toho, jak v správný čas rychle kliknete. Že samozřejmě vy to nemůžete držet. Když to držím, tak to sekne jenom jednou. Takže vy prostě musíte seknout v pravý čas, abyste byli dostatečně blízko. A samozřejmě tak, abyste sekli dřív než ten další. Hele, a tahle ten poměde. Tak bychom ho mohli zkusit sejmout, ale ježiši, neskoušej to, kámo. Neskoušej to, já se musím dostat. Ale jak po mně jde, ne? Jak po mně jde, já bych ho chtěl hrozně sejmout, ale většinou se podle mě vyplatí je trefovat. O, jak ho zabil v peprať.
Ale zabil ho tam ten krásně, jo, to aspoň jsme byli svědky krásného zabití, ale bohužel nám se vůbec nedaří, takže zkusíme to trošku rozjet. Tak, pohodička, nice. Tady opravdu skvělý je, že když vidíte, že někde je velký, tak víte, že prostě zabil třeba 100 lidí. Že prostě 100krát měl to štěstí, že nezabili oni jeho a on zabil je. Teď to bylo ochlup. Ježišmarja tady po mně, proč mi přijde, ježišmarja, nechte mě bejt, proč mi přijde, že všichni tady po mně jdou. Počkej, hele, tebe bych mohl... Tyhle, to je, v té hře, to je prostě pekelá hra tohle. Pomoc, Ježíši Maria, jsem tady úplně obklopený přáteli, což samozřejmě jsou tady v té hře všichni, jo, ale Ježíši Maria, hele, tohle, ten, co jsem mu udělal, proč jsi to po mně? Tak nechte mě bejt, nechte mě prosím vás bejt a já bych potřeboval prostě ty malinký, já si netroufám na ty velký, samozřejmě, jak říkám, skvělý by bylo prostě jako pračulíček zabít toho největšího, ale na to já si prostě netroufnu. Tak hele, tady je krásně vykos tohto, chtěl jsem říct, že to bylo krásný, ale nepovedlo se to podle mých představ, tady prostě, jak říkám, to je, vente si, že vy musíte mít prostě strašný štěstí na to, nebo ono to samozřejmě není štěstí, samozřejmě velký faktor tady hraje to, že to prostě budete umět, ale tak tohle bylo, to, ježišmarja, to bych radši nekomentoval, ale tohle bylo zase pěkný a musíme se soustředit, tady já tady půjdu opatrně po těch krajích a HERGOT! Mohli bychom zkusit tady někoho, klidně toho červe, ale on už někdo zabil, ne, počkejte, můžeme, já chci zkusit prostě nějakýho velkýho, dokud jsme malinký rychlí, tak zkusit někoho velkýho prostě, a když teď je otočený k nám, to bych chtěl, aby se otočil dozadu, že on se otáčí fakt rychle, jo, ale to bych chtělo najít tu správnou situaci, kdy on se prostě otočí a my tam na něj naběhneme a sejmeme ho, ježišmarja, ale ty oni jsou fakt obrovský, tohle bylo fakt vochlu, tady prostě, já věřím tomu, že tady v té hře hrajou roli prostě desetiny, setiny vteřiny, to prostě musíte být fakt. Já nechápu, to prostě, věřím tomu, že nějaký pro player prostě z CSK nebo z někdo, kdo má fakt jako výborný postřeh, tady v té hře bude fakt jako dobrý, ale to bohužel nejsem já, protože víte proč, protože Roblox netrénuje reflexy, to je ono, musím hrát víc miniher v Robloxu, kde se trénují reflexy, abych byl dobrý v ostatních hrách, kde je potřeba reflex, tak, čekej, o, je krása, to je nejlepší pocit, když zabijete někoho, kdo je prostě o trošku větší než vy, tak prostě víte, že on měl lepší podmínky, ale vy jste ho zabili, víte, že jste prostě lepší, takže se soustředíte a jdete dál, o, krása, pohodička, o, krása. Pojďte, kdo je další? Ty, dobře, díky. Lidi, nevím, jestli to slyšíte, ale venku nahoukají sirény, takže nevšímejte si toho, já se nenechám zastavit. Nenechám se zastavit, jsem už pirát. Už jsem 10. na serveru. Tyhle, to musíme zvládnout, nesmí. Ne, nezabij mě, ne, jde po mně. Já musím utíkat. O, krása. Hlavně nechcípnout. Jediný úkol v této hře, nechcípnout. O, další level, teď už jsme fakt pěkný. Teď už jsme pěkný, ty vechňo, ale zabil, jak jsem odrazil od té jízdy. To tady, co tady, ne, to si děláte sradu, jak jsem, ty, ha, to je přesně ono, největší pleb v téhle hře a zabije mě, no to snad ne, čím jsem si to zasloužil. O, jak mě chtěl zabít, tak jo, to jsem, ježiš, to je, co se kvůli tomu nepocitu to hraju, jo, to, že vás tady někdo 30krát zabije, to vůbec nevadí, musíte žít s tím, že jste někomu krásně, tyhle, Hergot, to bylo vochlup, ale Ježíš, to byla skvělá situace, kvůli mě bylo prostě spousta hráčů, on neví, na kterou stranu se prostě vrhnout. Tak ho prostě zabijete, ale pak přijde někdo a rozseká vás prostě úplně hned. Lidi, já mám pocit, že tamhle ten Indián je nejvyšší možný týr v téhle minihře. To bude ten první, že jo, teď jako zabili, o, moment, ale Ježíš Maria, tak to musí, vente si, že to musel dělat třeba, já nevím, jak dlouho to trvá, myslím třeba půl hodiny, 20 minut, abyste byli největší a oni vás tady takhle potom zmasakrují, to prostě budujete tady 20 minut a pak z ničeho nic. Mně to hrozně připomíná taky zjednodušený Rust, kde prostě v Rustu taky, že můžete hrát 100 hodin a pak prostě přijde někdo, zabije vás, veškerá vaše snaha je v pytli, tak tohle je taková hodně basic Rust verze toho, že prostě je jedno, jak moc se snažíte, stejně vždycky přijde někdo a totálně vás zničí. Neposlouchejte mě, to je depresivní. Ty vole, tohle bylo pěkný. Tohle, proč já vždycky začnu mluvit, tak chcípnu. To je přesně ono, že prostě... Se s váma vsadím, o co chcete, že bych nenatáčel, tak už jsem první na tom serveru. Tak jo, teď se soustředit a všechny zabít. Jediný úkol, jak moc těžký to může být. Pať. Ježiš, tamhle se fajtím, to by se možná mohli využít. Tak, dobrý začátek, když tady se to teda kolem mě žene docela solidně, takže musíme, pojďme nazbírat nějaký, ať jsme připravený, ježišmarja, co tady mě zkoušíte? Tak, pohodička, ježišmarja, ty jsou všude kolem mě velký, jak je mám se zabít?
Oh, ježiš, to bylo hezké, já bych měl vyžrál, mohl jsem zabít dva jednou ranou, to by bylo geniální, ale naštěstí tady je hodně, hodně puntíků, takže to si nazbíráme a počkej. Není možný. Oh, yes. Tahle ta hra vás lidi, to vás zničí, jako já pořád nevím, proč to hraju, ale pořád mě to baví, ale já psychicky prostě jsem si stárnul o 20 let díky téhle hře, ale to je prostě díky tomu, že jsem špatný. Já lidi věřím, že to taky nebudete nejlepší, jo. Pokud někdo z vás ano, tak jste podle mě světlá výjimka, protože tahle ta hra nebudu kecat, myslím si, že je fakt těžká, že je fakt těžká. A tyhle, tak co děláte? Co to je za boty tady? Ty mě vůbec nezabijí, tak jako hoši, já teď to bude vypadat, jsem se je zaplatil, jo, nebo já nevím, ale není to pravda. Ale teď to bylo pěkný, teď to byl pěkný kill streak a teď začíná být, ty bylo, jo, ale pozor, já radši nebudu mluvit, já mám strach, že mě zase někdo zabije, ale už jsem ninja, už není špatný, ježišmarja, musíme opatrně, musíme si vybrat slabý cíl, prostě to je typický předsevzetí prostě šikanátorů, ale bože, ježišmarja, tady jsou kolem mě všichni silnější a ty si nemůžu troufnout, moc ne, thank god. Oh, ježiš, to bylo skvělý! Yes, to stálo za celý tohle video, to stálo, protože prostě zabít někoho, kdo víte, že už to fakt farmí, že je určitě stejně nervózní jak vy a prostě nechce chcíplovit tam prostě jak větší pleb, přiběhnete a totálně ho sejmete. Ježiš, to je krásný. Oh, to bylo krásný. Lidi, já se snažím fakt tryhardit, jo. Já vím, že mi nevěříte, ale prosím vás, věřte mi, já se fakt snažím, ale šmarja, to jsou nervy. Oh, ne! Ne, nezabijte mě! Ježišmarja, tak tohle byl fakt blbej spawn, ale já bych tě fakt zase zkusit zabít nějakého toho velkého, ale tahle toho třeba, ty vole. Hoši! Vy jste se všichni spikli proti velkým, tak to dokážeme. Tak, teď na těch plebících nabereme energii, už jsem tam skoro u něj byl. To co, to musíme ještě zkusit zabít nějakého velkého. Teď nabereme energii na ně. A za chvíli tam na ně vrhnem. Tak pojď, hele, koho pak to... Ježišmarja! Já si hlídám ty velký a vůbec nesleduju ty malý, tak počkejte, to musíme... Ono to je fakt... Tohle bylo pěkný, tohle, ten už byl taky docela daleko, krása! Oh, ježiš, to bylo krásný, ale bože, to je... Mě úplně, já nepotřebuji lidi, já nepotřebuji být velký tady v té hře, já prostě mě stačí, že zabiju někoho, kdo vím, že prostě ho to fakt naštve. Mě by zajímalo, kolik lidí, který už jsem zabil, prostě třeba rozmlátili klávesnici nebo něco takového, to je tak skvělý pocit tohle. Hele, tamhle někdo. Tak, krása, co ty tamhle, tak tady nasbíráme energii a jdem na ně, hele, jsme toho mohli využít, nechoď po mně, ne, počkejte, to je slabý, ale to musíme tam prostě narašovat a prostě hold bude mít štěstí nebo ne, teď jsme ho třeba zna neměli. Oh, máš to, jak bych chtěl zabít a ho zabil, ježiš, to je, já totiž si chci držet tady na tom levelu, kdy jsem fakt nejmenší a pak někdo fakt narašovat prostě a jsem nejrychlejší a někoho prostě zabít, zkazit mu to, když už se prostě nemůžete dostat nejvejš, tak to aspoň zkažte, kde je kdo. Tak, kot, patrně. Lidi, tohle vypadá dobře, že to není ani moc velký server, to znamená, že tady nebudou zas tak velký protihráči, to by mohlo klapnout, aspoň něco, nenechat se zabít, to je, tehle, už jsme 15. to je, to zatím ještě není moc, nic moc, jo, ale budu se snažit, lidi, a uvidíme. Po mně jde tam nahoře, ne, hej, kámo, klid, nechoď po mně, jo, v klidu. Jak to na ně narašoval? Tak, už jsme 11. pohodička. Ty kráso, ten nahoře jede, z toho chvilku už máš 3000. Mám tisícovku. Ale jsem rád i za to. Pojďte, kde je kdo? Ty vole, tohle bylo pěkný. Pojďme se snažit. Ježišmarja, zdrej. Jak po mně jde tam dole, ne, ten mě chce. Ale máš krátký meč, kamaráde. Šmrahoši, tady klid. Ty vole. Jo, ježišmarja, no nic lidi, já jsem to pro dnešek stačilo, já jsem vynervený dost, ale musím říct, že to je fakt parádní hra, rozhodně v odkazu máte popisek, nebo si zajdete evowars.io, můžete si to zahrát, abyste chtěli víc videí, buď z IOHER nebo z týhle konkrétní, tak mi to napište do komentářů nebo lajkujte, protože samozřejmě můžeme zkusit být největší na tomhle serveru, můžeme zkusit zabít ty největší, můžeme si zkusit jiný IOHERy, je to jenom a jenom na vás, cokoliv si budete přát, já vám děkuju moc, mějte se krásně a uvidíme se příště, čau.